Dobrý večer. Nejdřív dnešní počasí. Až na výjimky převládalo zataženo, nízká oblačnost ležela tak nízko, že se do ní schovávala i Žižkovská věž a někde i slabě pršelo. Zatímco včera trápila ještě hlavně jižní a střední Moravu ledovka, dnes se tam udržely teploty těsně nad nulou a riziko ledovky pominulo. Za to přibyl jiný region, totiž severozápadní Čechy. Tam se teploty, a to bude vidět na těch dalších obrázcích, během dne kolísaly kolem nuly. A jak mlhy, tak i mrholení či déšť namrzaly. A právě pro Ústecký a Liberecký kraj platí výstraha před ledovkou až do zítřejšího dopoledne. V noci totiž teploty na severozápadě znovu půjdou pod nulu. A tady je vidět, jak by to konkrétně mělo vypadat. Teploty jsou vlevo, vpravo jsou ty maximální teploty. Ty už se dostanou nad nulu a proto v 10 dopoledne skončí platnost výstrahy. No a teď k tomu, jak to bude dál, začnu ale dnešními minimálními teplotami v Evropě. Ty jsou ve Středomoří i nad 15 stupni Celsia. Naopak v Rusku na severovýchodě dnes po ránu bylo i 40 pod nulou. A právě od severovýchodu se k nám koncem příštího týdne dostane velmi studený vzduch. A to bude vidět na těch dalších obrázcích. Teploty se ve střední Evropě postupně budou snižovat. Příští víkend u nás bude i v nížinách celodenní mráz. Teploty v sobotu čekáme přes den kolem minus 2 stupňů, v neděli dokonce kolem minus 5 stupňů Celsia. A to mluvím tedy o těch nejvyšších odpoledních. Tím ale zřejmě chladná perioda neskončí. Ještě chladnější by měl být začátek přes příštího týdne. Minima při vyjasnění budou padat i pod minus 15 stupňů. Maxima se ale už víc snižovat nebudou. A nejen, že bude mrznout, začne také sněžit. Nejdřív na horách a pak se sněhové vločky objeví zřejmě i v nížinách. Na horách napadne nejvíc ve středu, někde až kolem 15 cm sněhu. A je to potřeba. Zatím se lyžuje jen na technickém. Běžkaři jsou tedy v nevýhodě, ale po jizerské 50 a biatlonových závodech v Novém Městě se můžou proběhnout třeba právě v Bedřichově či na Vysočině. Sněžit bude nejenom u nás, ale taky v Alpách. Mapa ukazuje, kolik sněhu napadne do příští soboty. Nejvíc na západě, na pomezí mezi Itálií, Francií a Švýcarskem, až metr sněhu. I rakouské Alpy se dočkají. Tam to vypadá na maximálně 30 cm. Ještě jižní polokoule, konkrétně Austrálie, tyto mraky vypadají na první pohled jako normální bouřková oblačnost. Ve skutečnosti se ale jedná o takzvané pyrokumulonimby, tedy bouřkové mraky vznikající z rozsáhlých požárů nedaleko Pertu. No a tady bude vidět na prvním snímku ze sociálních sítí, jak vlastně taková oblačnost vzniká. Všechno to souvisí s tím teplem z požáru a také s tím teplým vzduchem, který se posouvá do vyšších vrstev atmosféry. Ve světě se ještě zdržíme, silné bouřky s tornádem, ty se objevily v Turecku. Kroupy zase pro změnu jsou z jižní Afriky. No a z mlhy vykukující nejvyšší patra budov, ta jsou ze Spojených států, z Dallasu. No a s větrem uhlazené mraky, ty se objevily v průběhu dnešního dne v Itálii. No a zpátky tedy k nám. Polojasno se objevilo skutečně jen výjimečně a přechodně na jihu Čech. Teploty se držely nad bodem mrazu, takže ta námraza, která se objevovala v minulých dnech na většině míst, tála a pár centimetrů nového sněhu přibylo potom v Beskydy. Teď už se díváte na to, kde prší aktuálně. Další to srážkové pole přichází od západu, bude se jednat o déšť nebo případně o srážky smíšené, které znovu můžou na tom prochlazeném zemském povrchu v průběhu noci namrzat. A už jsme říkali, že největší pravděpodobnost výskytu možné ledovky je na severozápadě Čech. A hodně oblačnosti bude i v průběhu zítřejšího dne. Znovu musíme tedy počítat s deštěm, případně zmrznoucím deštěm, či se srážkami smíšenými. V nejvyšších horských polohách se postupně bude jednat o sněžení. Biozátěž je na dvojce, teploty v noci se budou držet v těsném bodu okolí bodu mrazu. Ráno se můžou objevit i mrznoucí mlhy. Přes den teploty na jihovýchodě až k 7 stupňům, jinak nejčastěji 1 až 5, převládající velká oblačnost. No a v dalších dnech, o tom už jsme hodně mluvili, teploty se postupně budou snižovat. Ranní minima při vyjasnění se postupně budou dostávat až k minus 7, případně minus 10 a na konci příštího týdne počítáme s minimálními teplotami i kolem minus 16 stupňů. Teď už události.